Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Hunt Showdown. Doufám, že si toto temné videjko užijete, počilujete a enjoy. To jo. Losové zdravičko. Maximálně pak vytáhnu tajnou zbraň Brouka. Taky bude. Jsem kdysi kdesi našel. Nudal jsem to, že na to nemám využití extra. Jako to obilka? No. Tak ono záleží. Sekera. Mám do XPčka? Mhm. Tisíc! Jojo. Pijavicovi. To bylo tak upálit. Je tam cápek, ojojoj. Zmetek jeden. To asi nikam a oběhl hen. Nahoře je. Takže, regenerace. Dostal hit. Tak se zase oživíme. Tak. Jdu ho zapálit šmejda. Tady výbušný sud. Pojď sem. No a kde pak leží a co má? Lootneme ho. A už hoří. Meathead Matvej. Cápek byl asi sám, ale měl stejný, aim jak já, takže fajn. Tak
Tak, červíka minus. S tebou nějako nepočítal. Absolutně se zaměřoval na mě. On mě defil jednou, ale já jsem ho obešel. Aha. Já jsem ho vyšel z boku a dvakrát jsem po něm vystřelil. Podcenil. Medkit free. Co to máme? On je tady někde gatoj. Tady v této části. Co to je? Aligatoj. Grounded pledge. Tak, co tu máme? Shadow Leap. Já tam můžu skákat, že je to, když dýšíš Ečko. Tady jsem načal blůda, Ečka. Když uvidíš nějaký monstrum. Jo, tak ten paprsek. Ty na ně můžeš skočit. Taky paprsek, já mám na Ečku ten černý pohled. Všechno? Jdeš Ečko? A podívej se okolo sebe. Okolo sebe se podívej. No. Nevidíš nikoho ze mne? Ne. Aj, on ze mne zaleze do vody. Máš tu sekeju? Ne. Tak to ani osevím. Mám maximálně tak tu... No. Zápalnou ptákovinu. Ne, to musí dobře hodit. Být tebou nechodím tou vodou. Červic, jo? Aha. To není červík. Dívej. Já jsem to nikdy ještě neviděl venku vylezli, takže... Aha. OK. Jo, takže to nemá cenu tam ani házet. No počkej, vidím to, no. Čím na něho skočím? Když... Ne, na toho bossa to neplatí ze mna. Na bossa ne, ten dostal hit. Ale tady mám zombika. Jdeš Ečko. Držím, no. Musíš na něj jenom ukázat, to stačí. Ne. Asi ho máš jakože moc blízko. Že tenhle je dál. A mouchy, dík. Svině. Ach jo. No, už jsem se obnovil. Nevím. Jako ukáže to bílý, ale nic. Víš, to já myslel celou dobu, že to je nějaký červ ve vodě, ale on to aligátor. Na bosovi někdo je, jo? Co to máš pěknýho? Jedeme tvej? Nice. A Billy je napravo, co si? Může to být i hráč? Ne. Nemůže. Ach, to je zomboš. By bylo zajímavé, kdyby to ukázalo i hráče. Dobrej, čistý. To ty zabil z bučka. Oba dva jsou metry. Aha. A jen to dole. A tady jsou XPčka, když tak dole.
Já jsem si ji všiml, ale... Tak, bosíme tvý. Takže looting hunter. Tady a tady. Jo, jeden je venku, jdeme vnitř. Jo. Mhm. Nebo ani jeden se nemůže zvednout, takže. No jo. Se dívám, co to má. Memento Mori, davaj. To je Winfield Sentinel. Jenom se skinem. Nevadí. Už jsem si ho čmajs. Tak jo. Tenhle měl co? Aha, kladivo. A. Ne. Musíš to dělat jinde. Tu má. Tak, jiná pistolka. Alejkat. Zapalná munice. To je Bornheim. Ona silí rychle. Ale má malý náboj, jakože. Jo, a zápalný. Ano. Podle obrázku. Takže... Moje nyní. Já se dívám, jestli tady není special ammo. A do té do obou dvou těch pušek už nemůžeš použít normální munici. Mhm. Tento zápas. Tak. Říkám, to si nemusel zapalovat. To nevadí. Stejně než doběhne Banish, tak co tu dělat, že? A tady je trapa. Čekaj tak. A pak uvidíme, to je, no, to je vždycky, buď budeme jít na útěk, nebo jít do zápasit ještě s Gatojem. Tak uvidíme, jestli okolo nás někdo je, jestli ne, tak Kroko tam nemůže zůstat sám, jen tak nenechán. No, on se fajtí strašně blbě. No, a to... někdo na jihu je. To věřím, no. Když jsem si chtěl vzít XPčka. Jestli ten zmetek vždycky zaleze do vody, no tak... No zaleze. Se nedivím, že se blbě fajtí. Já to jsem si ponakoupil za výbavu, tak to máš tak 2000 dolarů. To co mám teď? To co mám já. To co máš ty? Ty máš zbraň za... 130 plus náboj 60, 120. Druhou pistolku máš tak za 200 i s nábojema. Teoreticky. Tak to není moc teda výhra, když jsem tam nechal pušku za 500. To byla puška za 350. Nebo 350. No teď už si ji nevezmeš, takže bys si ho uhasil. Chceš si vzít zpátky? Ne. Tak fajn. To je puška, kterou jsem někde čmajznul stejně, takže... Jeden? Už jsem tam... Už jsem tam natáhl past. Tady je jeden? No. A tady je další hráč. Čekaj. Tak jo, kde to máš, si to vezmu dole. A ne, tady jsou tři. Tři? Jiný tým a solista. A je. Tak si na ně počkám asi, no. Já to zatím brát nebudu, ať mě nevidí. Tak si to vem? To mě uvidí. A? Někdo byl tady. Jo. A já jsem dostal lavu. Můžeš mě zvednout. A já nemám zvrání přesto. Zazdí, takhle, jo. Jo, zvedej.
Nešlápat do ty pasti? Ne. Májeme. Já jdu za ní. Tam jsou dva až tři, no. Já vím. Ale já si doplním životy, když ji ulutnu. A. TP je to, víš, že já si doplním ty životy. Lutni si ju. Mhm, a zapálíme. Já jo, taky mám molotov. No. Toto bohatě stačí. Mhm. Tam je už jenom jeden. Jo, a rychlý. Ne, ne, to se ti přesouvá, to je zase na stady, to si si. Jo, takhle. No, tak asi jeden. Tak to můžeme to vždycky zabít. Tady tím směrem, čekaj. Se na tebe dívá. Kde je, kde je, kde je? Nemůžu. Tam někde, no. A dva. To si jo. O, jestli chceš apekat. To je pistolka za 4 kilo. Sily pomalej, ale zase může dějovat pěkně stěny. Ne, ne, ne. Proč ne? Já jsem si ho chtěl lootnout. To jsi neměl ještě? Ne. Aha, já žiju už jo, když jsi tady vzadu. Tak to se ráč. Tak tady máš tu pistolku, když tak. Apekat. Caldwell Converger Apocat. OK. Asi tak. Zajímavá puška. Tak. A ještě mám... Jsi zdal ten talisman, jo? Nevím, jaký talisman. Ne, nevzal. Ne. Ale máš cápka za prdeli. To mě hodí. Užij si. Už není. Vypadl z něj něco? Nevím, asi možná. Červ. Ano. Ono, když ho zabiješ, tak z něho je šance, že vypadne nějaký pek. Aha, nevím, něco z něj padlo, ale jestli to byl červ nebo perk. Aquar trade, whisper mid. Tady přede mnou. Jo, to je plně dobrý. Tak. Jo, pěkná, asi, jo. Asi jsme sami. Ještě mám víceméně dva dynamity a něco. Nebo chceme zkusit jít zabít toho gato, jo? Bože, však jsme tu stejně sami bez tak už. To nevíš. Čtyři, šest, osm, ještě čtyři hráči můžu být naživo. Okay. Pokud se nepověřili jakože po cestě. Víš, že vidím 8 metrů. Jo. Dva, čtyři, šest metrů, dva jsme my a bývá 12, takže čtyři jo. Počítám to dobře. Tak to si zkusím se na nějakou tu sekéčku. Tam byl Pajzer vzadu. Ty máš grounded, že? Ač, jo. Heavy. Jo. Už není. Aj, to je další. Aj, ty jasr. No. Co tam je? Za náma se někdo zvedl asi. Já je?
Podle čeho? Jo, já jsem dal za Excite. Mhm. Já jsem měl poslední vteřinu. A všichni byli zapáleni. Oni se můžou zvednout. Ako je jim to obě rychle životy. A? Takže když hoří, se můžou zvednout. Ty nemáš vteřiny, že? Ne. Já jsem je vyčerpal, když jsem se díval na toho, jak tam byl. Tady je cosi, heklo. On je tam možná ještě furt. Jo, jo mám jo. Ona si chtěla do té pastičky. Aha. Aha. Nůž vem. Nožem? Počkej, zastavím bleeding. A? Tak jo, no, tak. Tak už zapálíme, no. Cože? Tohle už se nezvedne? A, ne, už nemůže. Už je vyhozila. Aha. To poznáš jak? Mě to tam tě napsalo, že vyhozila právě. A dostal jsem vteřinu. Jo, za to, že lutneš metvalu, nebo získáš klučko, tak dostaneš vteřinu. Aha. Ale dobej, no, bojec čekal hodně dlouho. Jak pěkně čekal tam v tom ohni. Jsem viděl pravě, že ten, který byl na mostě, jakože ten pevní, který si lutnul a hned zapálil, tak, že tam pořád ležel, takže ten to být nemohl. No. Tak jsem si říkal, že to bude asi tam vzadu, že? Tady máme fešáka. Ne, to jsou od té devilové. To je zase co? To jsou ti vaté devilové. Zdají to. To ti červy. Ano. Ah. Ten fešák bude tady. Takže jsou to červici. Ne. Já jsem ho vyplašil, ale já stejně nemám dynamit, takže je to jedno. Já jo. Mám ho jebno dynamitem? To musíš hodně rozetefit. Když se nehýbeš, tak jednou za čas vyleze. Jo takhle, a sluní se, no tak... Přesně. Tak jsem ho potkal jednou, no. To nevybuchlo? No já, protože neměl se vaxet dynamit. A jo, tohle ještě, au. Tak ten mám teďka. Počkej, teďka zmizel. Ten tam chvíli počkal. To je skvělý. Asi jdu, ale to. Tady je sika, když tak je zatím. Uhum. Já nemám staminu, takže... Nesežere mě na jednu, jo? Na jednu ne. Ale zde je, jo, jak dostaneš. Vidím, že jsi pochodil úplně stejně dobře.
Jo, byl moc rychlý. Ojejej, byl moc rychlý. Tak, pojď. Ukaž, tady když skryl. Mhm. A přesně tohle se může stát, jo? Jo, chci žilnout. Dobrej. To trfil jsem ho vůbec asi? Vidíš, co to dělají o tom vůbec? Hotovo. Perfekto. A jo, prr. Děkuji za follow, vítej. Já dobrý revolver, ten mu dal taky. No, právě, apekat. No, si jste střílí pomalej, ale může penetrovat i líp zdi. Tak jo, boniš kroko a mizíme. Jo, on se banišuje rychle. Jo, nic v okolí není. Tak technicky ti stačí zabrat kroko a zmizet v normálním. Tak ono záleží, jo. A tady plave můj dynamit. Ono se to nepočítá, když budeš mít jako úkolí, třeba. Utopený. Tak se to nepočítá extraktní bounty, no. Protože to není jako, že... něco, co bys jako normálně měl lovit. Jo, je to bonus. To je jak kdyby bonus, no. Mhm. Ale třeba jako, že oni chcou, co mi říkal kamarád, tak oni chcou přidat tady prostě jak kdyby napevný, no. Že ta aligátora máš jenom v mlhách, za deště. A když je jenom jeden bolce, tak jak tady. Jo, že tady máš tu mapu. Mhm. A. Budeš to teda? Jo. Tak jo. Mám a jdem. Tak asi jdeme nahoru, tam je to nekeči. Jo. No, dostal jsem antitoxín. Odlala. Ten mám ještě na dvě minuty. To jsem jen několik. A jak? No jistě červici. A tak to je jedno už. Se můžeš hned uhlasit. Hele, hodil jsem tam double jump a cajk. Double jump tu není, ale... No právě. Prostě dvakrát jsem to přeskočil. Nevím. Nemusí se stát, no. No jo, větvičky. Tak a ti poslední tyka čekají u exitu. Tak máš vteřiny, můžeš se podívat, že jo? Já si myslím, že jediný, kdo se tak mohl zvednout, byla tam vzadu. Tam nic není vidět. Jako, že by po dohoření se ještě zvedlo, jo? Ne, tam vzadu, víš, že mohla využít chvíle zrovna, když jsme tady nebyli. Ne, je tady. No, naše první mrtvolka. Neprostřelí to zomba do druhého. To zomba. To neprostřelí nic.
Dobrá. Na hlava minus. Je to tam. Pekovnice, no. Hmm. Automat. Jo, tady pár kilů bylo. Pěkný je mood. Taky gorge. Mhm. To je jediná automatická zbraň v Huntu. Jo? Mhm. Stojí asi tak 1500 dolarů. Mhm. No, to je pěkný. Ale taky ho nechceš potkat proti sobě. Ale zase, když už sebereš. Že ho nějak umlátíš. Clean sweep. Když ho sebereš a neumístím, tak tě stejně prdu. To je fakt, no. 5 hunterů killed? To je dobrý lov. Jsem 1400 expo. Že? Dámy a pánové, tady videjko aktuálně zapíchnu, doufám, že jste si ho užili, počilovali a na viděnou u dalšího videa.